moci, bych tobě přišel rád dnes v noci na návštěvu. Řekla, musíš zkusit moji Čínu, pak tam měla kamarádku Mínu. Řekla, musíš zkusit aspoň guláš, bez tam spolu žák Mikuláš. Dnes v noci Rezavé stromy v lese, růžu nahání. Tráva kolem prská, jak hoří vyznání. i slunci není líp, dá si žebraj o svůj stůl, ve vodě sumec chcít A rezavý slon po ovoze letě směřoval k zenitu na zrhal stín. Náhle spatřila doktorka Mrázová, běží za manželem, doktorem Mrázem. Doktor Mráz utíká a myslí na ženu, kde já ten paralet, tak honem seženu. Viděl jsem kožich nesmírný ceny za $100,000 za dlouhou stát. No. Co to má znamenat? Řekni, holka, co jsi chtěla. Vrácka kapela je vedle. Kluci, nechte toho. Soudružko, ředitelko, pan školník nám to dovolil. No to ne, kováři.